Druhá branka utkání. Po jeho centru odvedl výbornou práci v 16 Čoupek a Lukáš Magera zvyšoval na stav 2-0, který trval i po 60 minutách utkání. Za minutu přišel další rychlý výpad Baníku a Magera svou druhou branku v zápase zvyšoval už na 4-0 pro Baník. Proměnil Lukáš Magera a mohl se vydatně radovat s věrnými fanoušky. Na gól se podívejme ještě jednou v opakovaném záběru. V nastaveném čase si ještě V okamžiku zkušeně ustál Lukáš Magera a Baník vedl v 15. minutě 1-0. Já si myslím, že jsme začali ten zápas dobře. Byli jsme na polovině Baníku, vytvořili jsme si tam nějaké příležitosti. Na pěti navíc ovládl vzdušný prostor ostravský Magera a Baník se rázem vrátil do zápasu. Pak možná trochu nečekaně zasadil Jihomoravanům střídající dlouhán Lukáš Magera, na Lejsala vyzrál mazácky. Poté První branka ostravských přišla ve 13. minutě. Plzeňská obrana nezachytila pohyb Lukáše Magery a bylo to 0-1. Po půl hodině trestný kop brilantně Lukáš Magera. Byl to jeho druhý gol v zápase a ostravští měli k dobru 2 branky. Ještě před přestávkou René Bolf vybíhá a velká šance pro Baník, Svěrkoš. Je vyrovnáno, Lukáš Magera. Pomoci Richu Brabcovi, Rajtoral. Slávisté si pomáhají, ale Rajtoral to vyřešil velmi dobře. Bystroň se mu nabídl pohybem. Magera. Já si myslím, že vidíme nádherný zápas, teď aspoň to finále je fantastický.